Nový Zéland, zemi horských papoušků. Den 87. 23. prosince 2022. Northern Explorer. Týden se s týdnem sešel a já opět mířím na nádraží. Tentokrát je naštěstí jenom přes ulici. Ve čtvrt na osm, kdy začíná odbavení, je už u přepážky pořádná fronta. Jde to ale rychle. Tentokrát tu bágli nikdo nepřevažuje, a já jsem plně odkládal věci do příručního báglíku, abych co nejvíce odlehčil. Jinak místo mám batohu o něco víc, protože jsem v hotelu nechal osušku, koupenou v kinstavnu. Mám ještě malý ručník a s ním už to asi do odletu do klepu. Teď sedím ve vagónu, opět hned vedle jídelního vozu a čekám na odjezd. Mám bohužel sedačku do uličky, zatím si ale nikdo nepřesedl. Tak uvidíme. No, Vlak byl nakonec plný, a vedle mě seděl chlap, který si stejně skoro celou cestu četl nějakou knížku, k tomu si pouštěl do sluchátek muziku. Nemluvil, když chtěli někam ze svého místa, tak nejdřív zkoušel jen nějaký posunky, asi abych opustil, což jsem těžce ignoroval, takže pak aspoň jakž takž požádal, abych opustil. Kreten nevychovaný. Ve vlaku nám zase do sluchátek pouštěli komentář k tomu, kudy jedeme. Bylo pár tunelů, docela dost viaduktů, Kousek před cílemí cesty jsme zahlídli stále ještě částečně zasněžený svahy Mount Ruapehu, 2797 metrů, tuším, že nejvyšší hory severního ostrova. Další sopky v oblasti Mount Gauruhoe 2291 metrů a Mount Tongariro 1967 metrů pořádně vidět nebylo, protože pršelo, byly mraky a částečně mlha. Vystoupil jsem zhruba v půli severního ostrova ve stanici National Park. Takže po nějakých 300 až 400 kilometrech jízdy vlakem. Ten odvrčil do Aucklandu. Další pojede až za dva týdny, protože přes vánoční prázdniny mají odstávku a opravují koleje a tak. To prý stejně nikdo nikam nejezdí. Národní park Tongariro je nejstarším národním parkem Nového Zélandu a po Yellowstoneu v USA prý druhý nejstarší na světě. No, nevím. Moc lidí nevystoupilo, dva boťuškáři vyrazili pěšky do National Park Village, pár jich na zastávce na bus Intercity. Já jsem měl původně taky donesl Park Village do nějaký kanceláře, kde by mě snad za 50 dolarů zpáteční lístek dovedli do Fakapapa Village čti Fakapapa. Ale zahlídl jsem tu parkovat transit s nápisem Demsis Shuttle. Tuhle společnost mě pro odvoz doporučovali ve Fakapapa Holiday Park, State Highway 48, Fakapapa Village, kde budu nocovat. Na mail ale tehdy nikdo nereagoval. V autě seděla řidička, tak jsem si ji zeptal, jestli nejde do Faka a ona náhodou jo. Jen ještě čekala na Intercity bus z Wellingtonu do Aucklandu, týž, kterým 26. prosince budu odsud odjíždět. Tak jsme si zatím v autě povídali. Pak přijel bus, ale nikdo nedorazil, kdo by pokračoval do Faka Village. Tak jsem zaplatil 35 dolarů, mám to už jako zpáteční lístek, a vezl jsem se do 15 km vzdálené výsky sám. Vysadila mě přímo před Holiday Parkem, 26. prosince ve 12.10 máme zase domluvený sraz a odvoz. Ubytoval jsem se v chatě pro čtyři, ale nakonec jsem v ní spal sám, má dokonce i klimušku. S paní recepční jsem si domluvil úschovu batohu po dobu mojeho výletu za 5 dolarů, takže jsem si přebalil a vyrazil do návštěvnického centra. DOC a e -Site, tady je všechno v jednom. Nahlásil jsem se na Tongare do Northern Circuit a dostal rady a tipy, kam se můžu podívat ještě teď odpoledne. Akorát, když jsem zase vylezl ven, lilo jako skonve. Ale už jsem připravený. Mám nepromukavý kalhoty i bundu a na počasí prdím. Vyrazil jsem k silikarypic, což by asi měly být křemíkový peřeje, ale ve skutečnosti to jsou hliníkový peřeje. Cestou se ještě jde kolem železitých peřejí. Tam je zase dno potoka i břehy úplně rezaví. Cesta fajn, akorát počasí se střídalo tak po deseti minutách. Mžení, déšť, mlha, polojasno, mlha, déšť a tak pořád dokola. Ještě jsem si dal kratší vycházku, nějak se to jmenovalo jako Range Walk, kde měl být výhled na obě sopky, ale byla mlha a viděl jsem prt prt. Tak jsem se vrátil do vesnice, prý nejvýš položený trvale osídlený v Nového Zelandu, 1150 metrů. prošel si ještě prohlídnout obří hotel nazývaný Chateau, údajně snad nejstarší hotel Nového Zelandu, a pak si šel udělat večeři. Už jsem zase najel na sušený jídlo, takže ho hovězí se zeleninou a brambrovou kaší. Docela dobrý. Zítra zkusím vstát brzy.